Dobrý večer, vážení přátelé, vážení posluchači. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je místopředseda Trikolory pan Petr Štěpánek. Pane Štěpánku, vítejte a přeji dobrý večer. Dobrý večer vám i všem našim posluchačům. Tak v první řadě, já vás vím, že jste hudebník, ale veřejnost vás vnímá v poslední době spíše jako politika. Tak jste více hudebníkem anebo už více politikem? No, podle toho, jak se na to budeme koukat, kdybych se měl podívat zpátky ve svém životě, tak asi jsem víc hudebníkem, protože jsem toho času určitě strávil víc s muzikou. Nicméně od roku 89, od listopadu 89, se taky trochu zaobírám z různých úhlů a z různých pozic s politikou, takže ono to potom tak trochu bylo paralelně, ale v poslední době teda jsem vlastně spíš už jenom politik, protože o to se teda nejvíc zasloužila ta covidová doba, protože my jsme ty nástroje ještě nevytáhli od ty doby. Jasně. Ten covid zamával s hodně skupinama, s hodně muzikantama, protože nemohli vystupovat. Já o tom vím, no. A jako navíc, ta muzika pro mě už dneska není zdrojem obživy, jako byla dřív. Je to hobby pro radost, takže já tu radost mám stále ještě před sebou. Jasný. Určitě ty nástroje zase vytáhneme ještě, ale dokonce vám řeknu, že jsem tuhle seděl v restauraci na břehu moře a z ničeho nic se mě po ty muzice zastesklo. Tak si říkám, že možná příští sezónu ty nástroje vytáhneme a že si párkrát zahrajeme. Jasný. Jste místopředsedou, jdeme na politiku samozřejmě. Říkal jste, že už jste teďka více politikem. Jste místopředsedou Trikolory. Já jsem osobně uvítal, že před posledními komunálními a třetinově senátními volbami se Trikolora spojila s SPD, protože já považuji Trikoloru a SPD za dvě nejdůležitější takové vlastenecké strany tady na té naší scéně, protože nepočítám takové ty pídi strany, které mají, já nevím, 20-30 členů. A velice jsem to kvitoval. Protože jste místopředseda Trikolory, tak samozřejmě jste první, u těch... První místopředseda, pardon, první. Tak jste u těch jednáních byl. Co vás vedlo k tomu, že jste se spojili a jak hodnotíte to spojení po těch volbách teď? Tak já to vezmu možná ještě o fous víc historicky. Že tam je hodně styčných ploch, že na spoustu věcí máme podobné názory z hlediska našeho vztahu k Evropské unii, z hlediska našeho pohledu na suverenitu České republiky a na to, že by měla být prostě větší, že bychom se o tu suverenitu měli zpátky trochu drát, tak to tady bylo od vždycky. Už když vlastně Václav Klaus mladší tu Trikoloru spolu se Zuzanou Majerovou založil. Co nefungovalo, tak určitě nefungovala lidská chemie mezi Vaškem a mezi Tomiem. Ano, já vím. Ti dva se prostě neměli rádi a jako když se dva předsedové nemají rádi, tak s tím nic nenaděláte. Paradoxně i Vaškův otec, tedy ex-prezident Václav Klaus, před těmi sněmovními volbami hovořil o tom, že by se SPD a Trikolora měli nějakým způsobem spojit. Ale jak říkám, to nebylo možné. A navíc ty věci už byly tak rozjeté potom, že už to nějak nešlo. Byť ten Václav, kdy to bylo v březnu loňského roku rezignoval, ale předtím už vyjednal nějaké naše spojenectví se svobodnými a se soukromníky a to prostě už běželo a ani SPD nepočítala s nějakou spolupráci,
Takže prostě to bylo pro ty sněmovní volby v minulém roce už pasé. Že to byla chyba, že k té větší nebo širší dohodě nedošlo, no tak to je patrné z toho, že milion hlasů zůstalo pod stolem a z toho milionu nevím, kolik můžeme připsat voličům, kteří se hlásí k tomu, že mají Českou republiku na prvním místě a že je můžeme počítat jako v úvozovkách vlastenecké hlasy. Každopádně to procento je značné a ten zisk té vlastenecké nebo národní scény mohl být větší. Takže tohleto my jsme si samozřejmě vyhodnotili, že to tak prostě bylo a že bychom tuhletu chybu neměli znovu opakovat. Takže když se teď blížily komunální volby a ty doplňovací volby do třetiny senátu, tak jsme si řekli, že to musíme udělat jinak a také to personální rozestavení je prostě už jiné. To, co nefungovalo mezi Václavem a Tomiem, tak to je pryč, protože Václav Klaus mladší z toho vymizel a předsedkyní Trikolory je Zuzana Majerová, která naopak s některými lidmi z SPD z doby, kdy byla poslankyní, má velmi dobré vztahy. Třeba Jarda Foldyna bydlel vedle ní. Jo, a tam to jsou vyloženě přátelské vztahy. To též platí, já nevím, třeba o vztahu s Radimem Fialou, první místopředsedou SPD, což konec konců je vlastně i můj kamarád, protože Radim Fiala, ještě když jsme oba byli v ODS, což je teda už hodně let zpátky, ale my jsme tam tenkrát ke konci toho Nečasova období byli považováni za ty rebely. Jestli si vzpomenete, historicky tehdy ODS koketovala se zvyšováním daní a ve sněmovně se našla hrstka poslanců, kteří proti tomu protestovali. Těm paradoxně novináři říkali rebelové, přestože tihleti rebelové, a já jsem se k ním počítal, ať jsem nebyl poslanec, tihleti rebelové jsme plédovali za to, aby ODS zůstala u svého původního programu konzervativní strany, která prostě nezvyšuje daně. Takže my jsme byli považováni za rebely, kdežto ti, co tedy připravili ten balíček zvyšování daní, tak ty byli považováni za normální. No každopádně to znamenalo, že jsme postupně se ODS vymizeli, někdo dřív, někdo později. No a jak říkám, takže teďka před těmihle posledními volbami jsme najednou byli v jiném personálním rozpoložení, že to jednání o možné spolupráci nejenom bylo možné, ale bylo z obou stran, a to musím potvrdit, z obou stran vítané. A dokonce bych řekl, že z hlediska výsledků si obě strany dnes uvědomují, jak bylo prospěšné věci. Já to rád slyším, protože jak jste říkal, těch milion hlasů propadlých umožnilo právě té pětikolce jít k vládě nebo do vlády a to, co s námi dělají, k tomu se ještě dostaneme. Ale zeptám se vás jinak. Já se znám se spoustou lidí z ODS i z toho vedení ODSky nedělejšího, bývalýho. A ono takové příznačné je i to, že prezident Klaus, protože, nebo ex-prezident Klaus, zakladatel ODS, teď volil SPD, tedy koalici SPD Trikolora. Pane Štěpánku, co se to stalo s ODS? Tohle to, co předvádí Fiala a spol, to přece s politikou, konzervativní politikou, tradiční, nemá vůbec nic společného. To už je, já bych řekl, že to je kolaborantská vláda s Bruselem a s Washingtonem. Ano. Z té původní ODS tam zbyla ta tři písmenka, ale z její politiky, té původní, nezbylo prakticky vůbec nic.
A já dávám k lepšímu historku. Já jsem byl jedním ze spoluzakladatelů ODS v tom roce 1991. Mm-hmm. A připomenu to možná našim mladším posluchačům, že ODS v tom roce 1991 vznikla tím, že se rozdělilo občanské fórum na dvě poloviny. Ta konzervativní a pravicová se tedy jmenovala Občanská demokratická strana a ta spíše levicová půlka se přeměnila na Občanské hnutí. A já po těch 30 letech říkám, že když se z té ODS stalo to, co se z ní stalo, že to jsme se v tom 91. roce nemuseli dělit a zrovna jsme mohli zůstat občanským hnutím, protože ODS se mezi tím tedy změnila ve víceméně levicovou stranu, která nejenom z toho ekonomického pohledu, že jí nejsou cizí prostě věci typu zvyšování daní, ale především z toho ideového zaměření nebo té ochrany svobody, jako té květinky, kterou bychom si měli chránit, tak prostě to, co se v současné době děje, já nevím, se svobodou slova, se zaváděním cenzury, s blokováním nejrůznějších webů, tak to přece konzervativní pravicová strana, která ctí svobodu, svobodu jednotlivce, svobodu slova, tohle to přece nemůže dělat. Takže zbyla ta tři písmenka a paradoxně v té ODS samozřejmě zbylo pár lidí, kteří jsou ještě normální. Vzhledem k tomu, že jsem v ní byl 25 let, tak já tam dodnes mám pár přátel, ale vlastně kroutím hlavou nad tím, co tam ještě dnes dělají. Je to taková nostalgie, ale vždycky říkám, že politika není fotbal. Ve fotbale je fajn, když jste fanoušek nějakého mužstva a jste s ním, i když se mu nedaří, i když spadne do divize, tak se třeba potom zase vyškrábe zpátky a tohle fandoství je dobré. Ale fandit třem písmenkům v okamžiku, kdy už jsou něčím úplně jiným z hlediska té vnitřní náplně, tak to je čiročiré politické bláznoství. A bohužel to zakládá ten fakt, že nakonec ti lidé, nejenom ti straníci, kteří tam zůstali, ale spousta lidí vlastně dneska volí proti svým zájmům. Protože politika, co je politika? Politika je hájení nějakých zájmů. A volíme takovou stranu, která naše, moje, vaše zájmy bude hájit nejlépe. Ale já dneska mám pocit, a možná si pak o tom můžeme popovídat šíř, proč tohle to říkám a proč si to myslím, že spousta lidí dneska volí ODS nebo Spolu, ale jsem si vlastně jistý, že si vůbec neuvědomujou, že volí proti svým zájmům, spíš si tím jenom utvrzují jakýsi svůj společenský status. Takže je to sociologický jev než politický. Utvrzují si svůj společenský status, protože do nich z médií hlavního proudu hučí, že ta trikolora, ta SPD, že to je fuj, že to jsou náckové, že to jsou fašouni a já nevím co. A oni přece nechtějí být náckové a fašouni a nechají si tímto způsobem vymýt hlavu. A takhle si zdůvodňují svoji volbu, ale, jak říkám, vlastně volí proti svým existenčním, finančním i jiným zájmům. Ono se to projevuje teď v podstatě tím, že tady jenom vinou naší vlády, já jsem tady měl minulý týden ekonomického nebo energetického odborníka Vladimíra Štěpána a tam z toho, už jsme ho tady měl podruhé, tak z toho našeho povídání jasně vyplynulo z úst pana Štěpána, že přesně ta neskutečně vražedná cena energií, konkrétně elektřiny, jde
navrub vládě v čele s ODS a Petrem Fialou, protože nikdo nemusí prodávat za nízké ceny u nás levně vyrobenou elektřinu a draho ji kupovat z té lipské burzy. Takže co říkáte na to, že vyloženě ODS teď, protože má svého předsedu vlády, jde vyloženě proti, v podstatě proti lidem, protože to jsou, pane Štěpánku, já sem dostávám, protože jsme hodně poslouchaní, jsme hodně známí, dostávám denně 100, 150 mailů, já, jak si lidi stěžují, co říct na to, že tahle ta vláda připustila to, že důchodkyně, vdova, která platila 2800 korun zálohy na elektřinu, tak najednou dostala 12 000 korun zálohu na elektřinu při 13 tisícovém důchodu. To prostě jsou věci, které vám hlava, rozum neberou. A když se bavíme o těch energiích, tak já bych třeba připustil vzhledem k té válce, ke které se určitě také dostaneme. Ano. Já bych připustil, že může být nějaký problém s plynem z nějakých důvodů. Ale ač nejsem žádný energetik a ač nejsem ten, který o tom bude doví jak chytře vyprávět, tak přece i my lajci víme, že elektřina v České republice není nedostatkovým zbožím. Víme, za kolik se vyrábí těch, já nevím, 25 až, já nevím, 45 haléřů a víme, za kolik se ta kilowatthodina pak prodává zpátky a známe i cestu té energie nebo cestu, kde se vytváří ta finální cena. A všechny ty keci politické o tom, proč to tak musí být a odvolání na lipskou burzu a na Němce a na to, že musíme brát v úvahu jejich závěrné plynové elektrárny, kde se vytváří ta příšerná cena. No, tak já na to odpovídám, kde je vůle, tam je i cesta. Staré arabské přísloví. Kde není vůle, no tak to vidíme. Ta vůle na straně ODS, na straně jejich ministrů, na straně ministrů Fialovy vlády evidentně není. A že to má naprosto zničující dopad, na podstatnou část naší veřejnosti. A že ti lidé, jako, no co má dělat ta důchodkyně, když prostě by měla vypláznout veškerý svůj příjem na to, že zaplatí elektřinu, která je nehorázně drahá a naprosto bezdůvodně. Tak jestliže si politická reprezentace s tímhletím nedokáže poradit, tak ať to ty hoši nedělají, ať od toho utečou pryč, protože oni tenhle ten trend drží z ideologických důvodů. Ano. A další samozřejmě stránka věci je celý ten Green Deal a zničující zelená politika, která se na tvorbě cen těch energií také podílí, ale i to jsou přece řešitelné věci, že v okamžiku, kdy se nacházíme v tomhletom období, tak nemůžeme si ještě hrát na to, že tady budeme, že budeme trvat na Green Dealu a na všech těch zelených nesmyslech, které opět nedělají pro obyčejné lidi nic jiného, nežli, že jim ty energie zdražují. To prostě to normálnímu člověku hlava nebere. Víte, my jsme tady teďka měli summit Evropské unie u nás a v součástí toho summitu byly i vyjádření několika předních evropských politiků, kteří se shodli, pane Štěpánku, na tom, že v podstatě od samého počátku existence Evropské unie, kdy se dohodl rotace, půlroční rotace vedení, tak takhle slabé vedení Evropské unie
už tady dlouho, no ne dlouho, nikdy nebylo. Je to nejslabší vedení Evropské unie. A dokonce se jeden Holanďan, já si nepamatuju jméno, nechal slyšet, že by to mohlo klidně to naše vedení do Evropské unie vést až k rozpadu Evropské unie, kéž by se to stalo. Co říkáte na to? To by vlastně potom Fialova vláda měla zásluhu. Ano, já jsem říkal, kdyby se to podařilo Fialově vládě rozložit a zanikla Evropská unie, tak bych ho navrhnul na Nobelovu cenu. Ale zeptám se vás ještě na další věc, co se týče té vnitřní politiky, než se dostaneme ven. Pane Štěpánku, jak hodnotíte STAN? Po tom, co má STAN od samého začátku, ještě před volbami nebo těsně po volbách vylezli první kostlivci, co má za sebou, tak v každé normální společnosti, kde vládne normální politika, normální zákonodárnost, normální slušnost, tak ta taková strana, takoví politici by museli ze svých postů odstoupit. Pan Rakušan toho má na hrubu tolik a připomíná mi Andreje Babiše, nikdy neodstoupím. Jak se díváte na působení a fungování celého STANu, včetně hlavně teda pana ministra vnitra Rakušana, protože právě za něho začalo masivní pronásledování těch, kteří neleští kliky a netleskají s růdnostem téhle naší vlády. Co říkáte na STAN? No tak já jsem si o STANu nikdy nic dobrého nemyslel a to ještě neměli na hrbu tyhle ty levárny. Proč? Jak říkám, politika má být hájení zájmů a ty zájmy nebo tu svoji politiku musíte nějakým způsobem deklarovat. Jestli jste víc vlevo, víc vpravo, jakou máte ekonomickou politiku, jakou máte sociální politiku, jaký máte vztah k mezinárodní spolupráci, k V4, k Evropské unii, k tomu východu, ať už je to Ukrajina nebo Rusko, ke Spojeným státům americkým. A potom se přece volič, který aspoň trochu sleduje tu politiku, se rozhoduje, co mu vyhovuje. V okamžiku, kdy se o hlasy voličů ucházejí takováhle bezpohlavní, bez chuti a zápachu uskupení, uskupení, která vlastně voliče obluzují tím, že si dají do názvu takové jako hezké slovo starosta, většina lidí přece proti starostům nic nemá, pak si tam přidají i to, že jsou nezávislí, tím také nikoho neurazí, protože přece ta nezávislost se cení. Ale co vlastně chtějí dělat za politiku, nebo co jsou zač, vám neřeknou, tak to je moje první výhrada. Ale jsou pro pár lidí, nebo pro spoustu lidí jsou výtahem do nějakých pozic a pro lidi, kteří tu politiku až tak moc nesledují, no tak to dám, mámo, komu to hodíme, dáme to těmhle těm, tam je pan starosta mezi nima, jo. No tak jim to hoděj. No, pak se přihodí ta šílená věc, která se stala teďka Pirátům, že teda se dají s takovým spolkem do Holportu. Ještě vsuvka. Vemte si jenom to, že ten STAN jako původně se do té vysoké politiky dostal jako parťák Kalouska a Schwarzenberga, když založili Topku. A ta Topka o sobě tenkrát tvrdila, že jsou tak strašně vpravo, že napravo od nich už je zeď. Mm-hmm. Oni se vydávali za pravicovější, než byla tehdy ODS. Takže takhle jako ta partička STAN s těmahle začínala. A uteklo jen pár let a teďka najednou šla do voleb s ultralevicovými
Piráty v Holportu s ultralevicovými aktivisty, tak co to o těch lidech vypovídá? No nemají žádný politický názor. No a ono to nakonec podle toho všechno dopadlo. Mezitím tedy se ještě odehrála ta legrační věc, která v historii parlamentarismu nebo českého parlamentarismu asi nemá obdoby, jakým způsobem se STANu podařilo za peníze, energii a volební aktivity Pirátů, jak je vysát a vlastně přivlastnit si jejich percentuální výsledek, protože hold byli lepší v tom kroužkování a jak, na tom, jak teda nad tím Piráti splakali, tak my, co jsme to pozorovali zvenčí, jsme se tomu smáli. Na druhou stranu musím říct, že mě těch Pirátů bylo až líto, protože ten celkový percentuální výsledek byl spíš jejich, ale namísto nich si tam šli do té sněmovny sednout ti starostové a v úvozovkách nezávislí, naprosto nezaslouženě. No a teď už jsme na konci toho příběhu, že vidíme, co to je zač a k čemu to vedlo. A ještě poslední teda douška, pan Vít Rakušan, no to je něco příšerného. Tenhle ten výlupek, který se dostal na post ministra vnitra a místopředsedy vlády, člověk, který úplně nepokrytě hájí ty největší prasárny totalitního způsobu vládnutí, zavádění cenzury, zavírání úst názorovým oponentům, šmírování uvnitř úřadů. To všechno nám teďka Vít Rakušan a spol. Připravují. No tak to teda pěkně děkuju za celý stát. Je to tak. No, poslední otázka, co se než přijdeme potom na zahraniční politiku, co se týče vnitřní politiky české. Byly tady dvě demonstrace na Václavském náměstí 3. a 28. září. Obě byly mohutně podporované přišetšími demonstranty, okolo 120-140 tisíc lidí. Já jsem z toho byl velmi potěšen, kde se volalo po demisi. Ovšem, tato vláda ani na takové velké shromáždění vůbec nic nedá, o demisi nemluví. Zeptám se vás jako starého, teďka to myslím, nemyslím pejorativně, myslím jako služebně zkušeného politika. To je normálně, jo. Jenom tak, služebně. Já trošku matu tělem, jo. Ale už sjíždím 7. gumy. No, já už začínám sjíždět začátek 8. Takže vaše prognóza, myslíte si, že tato strašlivá vlastizrádná vláda, která vede Českou republiku do ekonomického kolapsu mnohem nebezpečnějšího, než bylo Řecko, prosím, že vydrží do konce volebního období, a nebo že se nějakým způsobem rozhádají a vypadnou? Neumím odpovědět. Umím vám odpovědět, co bych si přál. Já bych si samozřejmě přál, aby čím dřív skončej, tím líp. Že se budou držet těch pozic, a teď se omlouvám za jedno vulgární slovo, ale jak hovno košile, tak o tom nemám nejmenší pochybnosti. A je otázka, jak moc se ještě změní ta ekonomická situace zdejšího obyvatelstva. Já jsem nedávno jako Trikolora děláme nebo natáčíme takový pořad, který se jmenuje Studio Triko, kam si zvu na povídání nejrůznější osobnosti, a před pár dny jsem tam měl bývalého ministra financí a člověka, který je ekonomickým poradcem Trikolory, Vlastu Tlustého. Ano, vím. Tam říkal jednu strašně pravdivou věc, že vlastně sedíme ve vlaku, přičemž část lidí už je ve vagónech, kteří už jsou v tom tunelu. A to jsou ti, kteří už ty nové předpisy, kolik mají platit za energie, dostali.
A pak jsou vagony, které v tom tunelu ještě nejsou a nám ještě ty nové předpisy nepřišly, takže ještě netušej. A mnozí z těch lidí si myslí jako, ale no tak, ono se to nějak vyřeší, teď oni říkali, že to zastropují. No, kolik to zastropování může z těch celkových pálek ubrat, tak Vlasta odhadoval, že to bude tak 10%, ale byl to odhad. Takže když se to té paní zvýšilo na těch 12 tisíc, tak pokud by to bylo 10 tisíc, že se ubere, tak to nebude mít 12 tisíc, ale 10 800. Jo. Takže to je jeden pohled na to, že máme před sebou přece jenom ještě několik neznámých, že nevíme, jak se to bude vyvíjet. Že ty demonstrace byly strašně důležité v jedné věci. Oni ukázali, co si ti normální lidé, kteří chodí ráno do práce, kteří častokrát odpoledne ještě jdou na nějakou další šichtu, aby si přivydělali, tak bylo to pro ně příležitost říct, co si myslí. Ta reakce Fialy a spol. Byla naprosto šílená. Říct o lidech, kteří mají existenční starosti a kteří jsou úplně normálně lidsky naštvaní, uměl bych to říct pejorativněji, ale neřeknu to, kteří jsou naštvaní na vládu, která se víc stará o cizí zemi než o vlastní občany. A oni se o sobě dozvědí, že jsou údajně nějací proruští trolové a ruští šváby a Putinovi agenti a že tam údajně byli demonstrovat proti Ukrajině a pro Rusko, což je naprostá pitomost. Naprostá pitomost. Tak to je natolik urážlivé, že samozřejmě tyhle ty protesty nějakým způsobem budou pokračovat, zvláště pak, až teda ten vlak do toho tunelu vjede ještě víc a ty předpisy přijdou teda i dalšímu procentu obyvatelstva a dokonce i voličům spolu a Pirstanu. Že ty demonstrace sami o sobě nejsou řešením, tak jako to my, kteří se v té politice pohybujeme, moc dobře víme a já vždycky říkám, že tyhle ty protivládní protesty musí mít dvě nohy. Jedna noha je tahle ta aktivistická. Prostě lidi, kteří nemají jiný prostředek, jak vládě říct ne, než to, že jdou na náměstí a tam to vykřičí. Ale vedle toho ještě musí být ta politická noha, protože ten protest, pokud ho nepřeměníte na procenta získaná ve volbách, prostě vyšumí dostracena. A na tohleto si myslím, že ti panáčkové vládní docela hrají, nebo že na to spoléhají. Takže ty protesty, nebo vůbec ten občanský aktivismus by měli vést lidé, kteří si tohleto uvědomují, kteří nežijí v nějakých svých iluzích o tom, jak politika funguje. Protože i když budete mít na tom náměstí 200 tisíc lidí, tak pokud to nepřeměníte v procenta ve volebním výsledku, tak těch 200 tisíc lidí je vám k ničemu. Ty se vykřičí, přijdou domů, uloží vlajky a druhý den jdou ministři Fialovy vlády znova do práce a dál si pojedou svou. Ano. Ano. Je potřeba to prostě proměnit politický volební výsledek. A na tom by ti aktivisté a politici z těch politických stran, které souzní s tím, co se říká na těch náměstích, tak by měli umět spolupracovat. No právě, přesně proto já jsem byl hrozně rád, že se Trikolora spojila a doufám, to je moje další otázka, pane Štěpánku, doufám, že spolupráce Trikolory, Svobodných a dalších stran menších, on mě tady Tomio vyjmenovával, já si nepamatuju, ale byly to některé menší strany další, jako třeba nějaký republikáni a takovýhle věci, ty, to jsou marginální strany,
tak myslíte si, že to bude pokračovat po celou tu dobu až do těch příštích voleb, které by mohly být, všichni si to přejeme, co nejdřív, jako předčasné? No, já nebudu předbíhat, já vám řeknu, co vím najisto. Najisto vím jednu věc. Na prvním povolebním jednání předsednictva Trikolóry jsme si vyhodnotili výsledky těch voleb a výsledky spolupráce s SPD a pověřili a konstatovali jsme, že vlastně obě ty strany na tom profitovaly a že ta synergie, kterou dovedli vytvořit spolu, že byla vyloženě pozitivní a byť speciálně v Praze ten výsledek nebyl doví jaký, ty výsledky tam oscilovaly okolo 6%, jak na ten velký magistrát, tak i do těch jednotlivých, jednotlivých městských částí, tak jak na tu velkou radnici, tak do 10 zastupitelstev městských částí se v téhleté koalici SPD a Trikolóra probojovala. A skoro bych řekl, že jako vyloženě to procentíčko, které vždycky v Praze SPD chybělo, tak tentokrát teda dodala Trikolóra a těch pár dalších. Takže a tohle to si uvědomují samozřejmě i v SPD, stejně tak jako my. A tedy výsledek jednání předsednictva Trikolóry byl, že pověřuje předsedkyni Zuzanu Majerovou, aby s vedením SPD dohodla další oficiální jednání, kde se domluvíme na dalším postupu. Výborně. Shodou okolností ještě další věc, kterou můžu říct, ta je úplně přímo, jakože že to je moje osobní příhoda. Minulý týden jsem natáčel to další studio Triko a mým hostem tam byl první místopředseda SPD Radim Fiala. Shodou okolností už jsem o něm dneska mluvil, můj kamarád. A když tedy ten Radim přišel do centrály Trikolóry, do naší kanceláře, tak úplně první, co mě řekl, povídá, tak si to zopakujem v krajských volbách, ne? Parádní, ano, ano. Ta oficiální jednání nevedli. No, takže teďka, jen co se Zuzana vrátí, si jela trošku odpočinout, tak proběhne nějaké oficiální jednání vedení obou stran a já jsem si jistý, že se na něčem dohodneme. Na čem všem, nebudu předbíhat, ještě se to nestalo. Ale bylo by dobré, kdyby k tomu došlo, protože, a to je úplně možná to nejdůležitější, já nevím, kolik má procent teďka SPD. Jo, to při posledním, tak, při posledním... Já jsem viděl, že mají někde i v nějakých průzkumech, že mají 14, možná i víc. Dokonce. Ano, přes 14% měli. V jednom výzkumu vyskočili, jakože jsou vlastně po ANO druhá nejsilnější strana, protože předběhli ODS. Ale dejme tomu, že mají 12. Jako jo. My jsme ten menší bratříček a dejme tomu, máme nějaká ta svá 3%. Jo. A celý ten vtip té synergie je v tom, že těch 12 a 3 v tom výsledku nemusí dát těch obyčejných 15. Ale že ten synergický efekt je v tom, že lidi vidí, že tady existuje nějaká shoda, nějaká dohoda těch politických sil, které táhnou stejným směrem. A rázem těch 12 a 3 nemusí být 15, ale klidně 20. A to už je takové procento, že opravdu v té sněmovně můžete ty věci opravdu hodně ovlivnit, ať už budete součástí vládní koalice, anebo i když budete silnou opoziční stranou. A mám pocit, že úplně stejně si tohleto vyhodnocují SPD, takže já tu ochotu pokračovat v té spolupráci vidím i od nich. Ale jakou to bude mít konkrétní podobu, tak jak říkám, o tom teprve budeme jednat. Jasně, já jenom shodou okolností, tak ne shodou okolností, já si to tak naplánoval. Po vás, místo předsedů
Trikolory tady zítra bude předseda SPD Tomio Okamura. No vidá, tak ho pozdravujte. Budu ho pozdravovat, ale já se ho právě budu ptát taky na tu spolupráci, protože mně se to osobně jeví jako jediná možná věc a oni, když to ukázala ta pětikolka, nám to ukázala všem, jak se to dělá. Samozřejmě za velkého přispění pana Rychetského, co si budeme povídat. No jasně, ale to, co udělala ta pětikolka nebo ta koalice Spolu, tak to můžeme udělat my taky. Ano. A při těch dnešních výsledcích, kdy ta společnost je rozdělená téměř 50-50, o tom, kam se ta vládní moc nakonec převáží, tak o tom nerozhodují desítky procent. O tom rozhodují ta 2-3%. A když se vrátíme k těm loňským volbám do sněmovny, tak tam, že se nakonec ty váhy přiklonily na stranu té pětikoalice, tak o tom rozhodlo asi nějakých 20-30 tisíc hlasů. Z toho milionu. A teď si vemte, že ten milion hlasů šel po stůl, jo? Mm. Tak jenom kdyby se kterýkoliv ze subjektů, který by nebyl součástí pětikolky, ať už by to byla Šlachtova přísaha, anebo to naše spojenectví okolo Trikolory, tak všechno mohlo být jinak, jo? Ano, mohlo. Takže to je dalším důkazem toho, že i ti malí jsou důležití, protože prostě jak říkám, 12 je 12, prostý součet 12 a 3 je 15, ale synergický efekt to může vyhnat ještě daleko výš. Tak jdeme, máme ještě přes 4 hodinky, tak jdeme na tu zahraniční politiku. Všechno to zlé, co nás tady potkalo teďka, tak nám naše vláda hází na triko nejdřív covidu nesmyslnému a teďka válce na Ukrajině. Přičemž tady ta vláda a mocenské složky vlády od policie počínaje přes soudy a justici konče, vytvářejí v České republice ovzduší strachu. Šíleného strachu, který bych, pane Štěpánku, přirovnal k období protektorátu. I tehdy se lidi báli mluvit, aby je někdo nezaslechl a neudál. Něco podobného se děje tady, protože tady nesmí člověk říct, aby nebyl označen za ruského švába, za nacistu a já nevím za co, tady nesmí říct nic jiného, než je oficiální podpora ukrajinského režimu. A přitom všichni z těch videí a fotografií víme, na jakých základech ten režim ukrajinský toho Zelenského stojí. Na těch ozbrojených profesionálních armádách, které mají na sobě vytetované veškeré nacistické symboly, včetně podoby zen Adolfa Hitlera. Ale to, když něco řekne někde jinde, než na Svobodném rádiu a podobných médiích, no tak to je nepřípustné. Jak se na to díváte? Je to popření, veškeré popření svobody projevu, charty lidských práv a svobod ústavy České republiky a tahle ta vláda na to přitvrzuje a lidi zavírá dokonce do vyšetřovacích vazeb za příšerných podmínek. Co na to říkáte, pane Štěpánku? Já na to půjdu trochu odinut. Moje specializace jsou média. A jestli se mě něco jako opravdu dotýká, když zrovna mě, který nikdy neměl s Ruskem nic společného, žádný obdiv k Rusku, já jsem nikdy nechovám, když mě nálepkují, že jsem proruský nebo Putinův agent nebo ruský šváb, jenom proto, že já se peru o to, aby občané měli komplexní informace. Ano.
aby měli různé informace, aby se jim dostávalo různých úhlů pohledu na stejnou věc, protože pouze člověk, který má správné informace, který má komplexní informace, který má všechny informace, se ve svém životě může rozhodovat správně. Když neznáte všechny aspekty, tak se rozhodujete špatně. V okamžiku, kdy média hlavního proudu sem pouštějí, a teďka se nebavím jenom o tom Rusku nebo Ukrajině, ale dlouhodobě, kdy část informací prostě zatajují, kdy veřejnoprávní Česká televize i rozhlas selektuje hosty, selektuje zprávy, selektuje komentáře, některé informace přifukuje, jiné úplně zamlčí. Veřejnoprávní televize, která vlastně je hlásnou troubou pouze jednoho názorového proudu, který můžeme označit za ten liberálně demokratický, přičemž tahle ta liberální demokracie v podání těchto panáčků už není ani liberální, ani demokracie, abychom si rozuměli, co mám na mysli. To znamená, že to médium vlastně vůbec neplní funkce a povinnosti, kterému předepisuje zákon, tak v okamžiku, kdy se nám dostává těchto chybných, neúplných informací, no tak se ve svých životech rozhodujeme špatně jako celek, jako společnost. A když se rozhodujeme špatně, no tak špatně volíme. A když špatně volíme, tak se na ta rozhodující místa dostávají špatní lidé. No a špatní politici přijímají špatná rozhodnutí. No a pak to tady vypadá tak, jak to tady vypadá. Takže on je to prostě tahle ta selekce zpráv a to označování alternativních názorů za dezinformace, za lži a pokusy je prostě vytěsnit z toho veřejného prostoru, no to je zločin. To je zločin a tahle ta vládnoucí garnitura páchá zločin a jak vidíme, vzhledem k tomu, že ty šrouby utahuje, tak si vůbec není jistá v kramflecích, protože politik, který si je jistý v tom, že koná správně, tak se nebojí té názorové konkurence. Tihleti panáčci se těch jiných názorů bojí, proto se snaží umlčet, proto si k tomu vymýšlejí ty nové zákony, proto se pokoušejí dělat takové šílené věci, jakože vypnuli nějaké weby, a tak dále, a tak dále. No, takže, co já si o tom myslím? No, myslím si o tom, že to jsou zbabělci, že to jsou lidé, kteří nemají na těch místech co dělat. Protože jsou to lidé, kteří jako tu podstatu demokracie, a demokracie je diskuse přece, oni to zabíjejí. Jako v okamžiku, kdy se oni snaží své názorové oponenty nebo své názorové soupeře vytěsnit z toho veřejného diskursu, diskreditovat, zesměšnit, kriminalizovat, denunciovat. Tak prostě to není svobodná diskuse. To není svobodná soutěž ideí, to není svobodná soutěž názorů. To samozřejmě není, ale na druhou stranu, vemte si, že tady u nás nikdo nikdy oficiálně neřekl, že třeba byl plný Brusel protestujících proti politice Evropské unie, Evropské komise, proti zvyšující se drahotě, že v Německu se konají velké protesty proti tomu též. Navíc v Sasku jsou téměř denně ohromné masivní demonstrace, které dokonce nosí ti lidé ruské vlajky na podporu otevření obchodu s Ruskou federací bez sankcí a hlavně na zprovoznění toho teroristicky poničeného Nord Streamu 1 a Nord Streamu 2, který už by měl být jakoby opravený.
Tady se o tom, pane Štěpánku, neřekne jediné slovo. Vysvětlete mi. Já vás ještě doplním. V Británii jsou demonstrace, kde hromadně pálí ty účty za energie. Ano, ano. Lidi nemají. A takhle bychom mohli pokračovat dál a dál. A tady se o tom neřekne ani slovo. Proto se vás zeptám, vy jste byl v té radě České televize, jestli se nemýlím. Ne, já jsem nebyl nikdy v radě České televize, já jsem byl v jiné radě, já jsem byl místopředsedou rady pro rozhlasové a televizní vysílání. To je ta hlavní. Něco jiného. To je ta hlavní rada, že jo? To je ta velká rada, ano. To je ta rada, která udílí licence soukromým subjektům k vysílání a která dohlíží na dodržování zákonnosti v oblasti vysílání. Takže to je ta důležitá rada. Ano, ta rada ano. České televize, to je jako takový jenom dohlížitelský orgán České televize, kterému se dává, nebo o kterém si bohužel lidi myslí, že je důležitější, než ve skutečnosti je, protože v České televizi stejně nevládne ani Rada České televize, ani generální ředitel, ale vládne tam partička zaměstnanců, kteří si tu televizi de facto pro sebe zprivatizovali. Ano. A to jsem udělal odbočku. Ano, udělal jste velmi správnou odbočku. Tam si to zprivatizovali pro sebe a ty jsou řízení z Bruselu. Taky to už pan Šarapatý. To já občas říkám, že se to nemá jmenovat Česká televize, ale třeba proti Česká televize, případně bruselská televize. Ano, to je celkem jasné. Já jsem se vás chtěl zeptat, ale pane Štěpánku, na jednu věc. Jak je možné, že nikdo z právníků a Česká televize za veliké peníze pracuje se spoustou známých právníků, tak nikdo se nepozastavil nad tím, že tady je flagrantně porušován zákon tím, že všude visejí ukrajinské vlajky. Třeba na Národním muzeu. Přičemž, když se podívám do zákona, tak tam je jasně napsáno, že cizí vlajky na státních budovách mohou vlát pouze při výjimečných příležitostech, jako jsou státní svátky nebo návštěvy nejvyšších představitelů těch států, ale vždycky musí vlád na levé straně a na pravé straně musí být česká vlajka. To se neděje a nic, a takový je zákon a nic, nikdo se o to nestará. Já si připadám, když se přijedu do Prahy, že jsem na Ukrajině, že jsem v Kyjevě, všude samá ukrajinská vlajka. Dokonce ze začátku byly i ukrajinské vlajky na tramvajích. Tak co na tohle říkáte? No to já to ještě rozšířím. Já jsem teďka přes léto, a tedy v době, kdy už ten ukrajinský konflikt byl v plném proudu, já jsem projel Maďarsko, Rakousko, Slovinsko, Chorvatsko, Německo, Švýcarsko. Nikde, v žádné z těch zemí, jsem neviděl takovou ukrajinskou vlajkoslávu jako u nás. A je to něco prostě, nevím, jak to pomenovat, ale možná nejblíž tomu je, že my vždycky za všech okolností, nebo my, ta věrchuška zdejší, ano. Vždycky musí být papežtější než papež. Jsem projel Curych, v Curychu jsem viděl slovy dvě ukrajinské vlajky. Za celou dobu, co jsem jezdil po Curychu. Když byste tohleto srovnal třeba, já nevím, s Brnem, to je přibližně stejně velké jako Curych, aby jsme to neporovnávali zrovna s Prahou. Ale to je jedno. Je to zvláštní nemoc, česká nemoc, že my máme potřebu tímhletím způsobem ty věci přehánět. A nejde jenom o tu vlajkoslávu, vlastně jde i o tu pomoc, kdy my v přepočtu na množství našeho obyvatelstva
vlastně tady máme nejvíc uprchlíků, možná máme úplně tu největší hmotnou pomoc. A tady řeknu jednu věc, já opravdu nemám vůbec nic proti tomu, naopak z lidského hlediska mě to připadá normální, když někdo utíká před válkou, že se mu má dostat nějaké pomoci. Jo? Ale opět se musíme bavit v kategoriích, jako jaký to má mít rozměr. A jestli to už není natolik přehnané, a v tom českém případě bohužel je, že si tady místní obyvatelstvo začne myslet hromadně, že se jeho vláda, česká vláda, že se víc stará o cizí zemi, než o starosti svého vlastního obyvatelstva. Jestli lze zákonem vynutit, nebo jestli lze vynutit dodržování těch předpisů, jak se má vyvěšovat ta vlajkosláva, já si tím nejsem jistý, asi to vynutit nejde, ale já myslím, že v té věrchušce to je prostě zažrané, jak nevím v čem, prostě to určité lokajství, nebo jak bych to nazval, snaha zalíbit se, jo, tak na té Ukrajině, tak tam se provozuje americká nebo unijní politika, tam se hájí velmocenské obchodní zájmy Spojených států amerických a my tady lokajsky tomu pomáháme. No a nemáme z toho nic. Máme z toho, pro naše občany, z toho nakonec vzniká ta energetická bída. Takže my tam s ukrajinskou vlajkoslávou na úředních budovách tady děláme politiku, která nám škodí, která vede naše vlastní obyvatelstvo do bídy a ještě se u toho bijeme v prsa a když se někdo odváží říct, no tak tohle to není ta nejlepší cesta, tak se mu okamžitě běží zavřít ústa a okamžitě je obviněn a ostrakizován a vytlačován jako proruský element, což je naprostá pitomost. Já vždycky o nás říkám, o Trikoloře a tak, my nejsme ani pro ruští, ani pro ukrajinští, ani proti ruští nebo proti ukrajinští. My jsme pro čeští, protože starostní politických stran má na prvním místě být starat se o své vlastní občany. A když tohle to budeme dělat dobře, tak potom můžeme pomáhat jinde. Pokud na to budeme mít peníze a ne, aby jsme dali 47 miliard na zbraně na Ukrajinu a pan premiér Fiala se ještě s hrdostí tlouk do prsou, že po Spojených státech je Česká republika takovej prcek mezi státy, druhý nejvýznamnější dodavatel zbraní na Ukrajinu. No a teďka na to ještě navážu a teďka si představme, že ta válka určitě jednou skončí. A v jaké bude pozici Česká republika? Bude mít vynikající vztahy s naprosto rozvrácenou Ukrajinou, která svým způsobem rozkradená a rozvrácená byla už i před tou válkou. Ano. A bude mít naprosto zničené vztahy s velmocí, s dodavatelem energií, s producentem ropy, blablabla a všech těch dalších komodit, které potřebujeme pro fungování naší ekonomiky, budeme mít rozvrácené vztahy s Ruskem, bez jehož energií a dalších komodit se náš průmysl neobejde. Tak udělá tohleto rozumný hospodář? No neudělá, ale o tom si budeme ještě povídat po přestávce, pane Šepánku. Máme 20. hodinu, takže si do 8:45 dáme přestávku na nějaké pěkné písničky. Zůstaňte prosím připojený a ve 8:45 budeme pokračovat. A vy, vážení přátelé, můžete psát už nyní SMSky na studiový telefon Studia Beta 731 720 756 no a potom po přestávce i volat do vysílání přímo tak, jak jste zvyklí. Pane Štěpánku, ve 8:45 se budu zase těšit na slyšenou. Díky. Máme po přestávce a já volám pana Petra Štěpánka. Slyšíme se? Slyšíme, jsem tady. Jestli bych mohl poprosit víc na mikrofon, abyste byl víc slyšet. Dobře.
tak je to lepší. Pane Štěpánku, než dáme prostor našim posluchačům, mám tady ještě jednu otázku, možná dvě, ale ta jedna mě zajímá hodně. Já jsem byl velice, řekl bych, poctěn, to je špatné slovo, ale vzal jsem hold oběma organizátorům těch demonstrací, tedy panu Ladislavu Vrábelovi a Jiřímu Havlovi, za to, že zaprvé vystihli ten okamžik naštvanosti lidí a že tuto masové demonstrace udělali. Ale jak se později ukázalo, tak zaúřadoval nejstarší fenomén lidstva. Prachy. A ti dva se rozhádali. Já jsem to nesl velice těžce a obávám se, že to jejich veřejné praní špinavého prádla, takže se to negativně ovlivní na dalších demonstracích. Jak to vidíte vy? Co byste k tomu řekli jako zkušený chlap? No, v zásadě máte pravdu. Jako to, co udělali na začátku, že to dokázali zorganizovat a že přivedli lidi, kteří měli co říct na pódium a tak... A že se to setkalo s takovou odezvou, tak za to veškerá čest jim, to, co pokračovalo, ale hlavně jak to pokračovalo, vy jste to správně pomenoval, praní špinavého prádla na veřejnosti. To je to nejhorší, co se mohlo stát. A tak já už jsem se k tomu vyjadřoval v té minulé hodině. Jo. Já vím. Ten můj základní pohled je, že každý ten protivládní odpor má mít dvě nohy. Tu aktivistickou a pak tu politickou. A v zásadě je jedno, jestli tam je Petr, Pavel, Franta, Láďa, Jirka, Martina, Jarmila. Prostě někdo se toho asi musí ujmout, ale je prostě... hrozně blbé, když to někdo diskredituje takový prostě tímto způsobem, jak se to bohužel stalo. No. To je voda na mlýn těm druhým. No právě, přesně tak. Já jsem z toho byl docela špatný a navíc se tam aspoň z mého hlediska člověka, který se o politiku zajímá od 68. roku a potom jsem, to bylo i náplň mojího mě obživy jako novináře, tak jsem tam viděl jako část takovou politickou naivitu, když pan Vrábel řekl, že když sežene 2,5 milionu podpisů, že půjde do petice, že půjde za panem prezidentem s požadavkem, aby na základě těch 2,5 milionu podpisů odvolal tuhle vládu. Ono to nejde legislativně, já jsem přesvědčený, že se tam ani k tomu prezidentovi nedostanou. Jak, nezdá se vám to taky politický naivismus toto? Ne, to je, já už jsem to říkal v té minulé hodině, to je naprosto naivní, jako prostě takhle politika nefunguje, můžeme si o té vládě myslet, co chceme, ale ty volby prostě mají nějaké výsledky, ty výsledky platí, je tady poslanecká sněmovna v nějakém složení a pokud se nerozpustí, tak tady bude existovat, že by ji pan prezident mohl rozpustit sám o své vůli, to je nesmysl, že prezident o své vůli odvolá vládu a nahradí nějakou jinou vládou, to je prostě taky nesmysl. Prostě politiku nelze dělat takhle naivním způsobem, protože když ji děláte takhle naivním způsobem, tak ji nakonec vlastně uškodíte, přestože jste to na začátku myslel dobře. Ano, ano, takže, máme stejný názor. Ten amatérismus mě děsí, ono všechno chce svoje, i ta politika je řemeslo a musí se umět dělat. To je psáno, je to přesně, ty to přesně tak. Zeptám se vás na jednu velmi důležitou věc. Četl jsem, že jsou naplánované další protesty, pochod na hrad a takové. Myslíte si, že se to praní špinavého prádla na veřejnosti může negativně projevit na účasti? Možná ano,
ale na druhou stranu řekněme si, že ani Jirka Havel, ani Láďa Vrábel nejsou jediní lidé v republice, kteří mohou něco uspořádat. Já nic neprozradím tajného, tak 28. října bude mimo jiné velká demonstrace v Brně, kterou pořádá někdo úplně jiný a ne tihleti dva. A kde určitě budou lidé z SPD a z Trikolory plus další aktivisté. 17. listopadu má být velká demonstrace na Letné a tu také nepořádají tihleti, jo? Takže není to jenom v rukou dvou chlapíků, kteří se hloupě rozhádali a bohužel tím diskreditují a já se nechci stavět ani za toho, protože... Já taky ne, já jenom říkám, že to uškodilo tomu vlasteneckému hnutí. Tak mně záleží na tom výsledku. Ano, ano. A říkám, je důležité, aby to bylo udělané dobře, aby kom tam nelákali na žádnou z těch demonstrací lidi a potom se ukázalo, že panáčkové, kteří stojí na pódiu, nejsou z toho tenhle ten lidový odpor přetavit něco skutečně politického. Další ještě jednu otázku mám, kterou jsem měl jako připravenou na vás. Vznikly tady nové strany některé a myslíte si, že ty nové strany budou přínosem anebo to roztříští tu vlasteneckou scénu? Já vím o tom, že Tomio Okamura požádal i stranu PRO o to též, co jste se dohodli spolu, tedy SPD s Trikolorou, a byl odmítnut panem Reichlem tím, že už je pozdě, že už mají kandidátky připravené a to bylo ještě v době, kdy se mohli měnit. A nakonec potom šel kandidát pro v několika obvodech proti třeba kandidátu, společnému kandidátu SPD a Trikolory a já to považoval za chybu. Myslíte si, že by se měly i tyto strany spojit do jednoho bloku, podobně jako to udělali ta pětikolka, anebo toho nebudou schopni? Já vám neumím odpovědět, nebo respektive možná tak trochu nechci odpovídat, protože když bych hovořil zcela otevřeně, tak bych asi musel někoho pomlouvat. A já prostě Jindru Reichla pomlouvat nechci. A já taky ne, já se ptám Jindru jenom... Jindru Reichla z Trikolory nikdo nevyháněl. No on prostě chtěl být předsedou, ale v Trikoloře se Zuzanou Majerovou prohrál. Mm, já vím. A celé to bylo o tom, že vlastně lidé v Trikoloře, kteří volili na tom sněmu, měli Reichlovi za zlé to, že na těch nejrůznějších krajských sněmech, které tomu předcházely, oběma těm pretendentům na předsednický post kladli otázku, tak a co když prohrajete, co uděláte? No a zatímco Majerová odpovídala, co bych dělala? Zůstanu v Trikoloře a budu se třeba ucházet o post místo předsedy. Hmm. No a Jindra odpověděl, že když nebude předsedou, že odejde. Aj, to jsem nevěděl. No a... Že odešel, vím samozřejmě, a ale... Odešel a prostě to, co se tam odehrálo prostě z lidského hlediska, nebylo dobře. Na druhou stranu Jindra má tak na branku, je pracovitý a tak dále, ale ty lidské vztahy jsou tam ze všech těchto důvodů prostě narušené. A já se opravdu nechci dopouštět žádných silných výroků, protože konec konců jde nám o stejnou věc. De facto ta strana PRO má úplně stejný program jako my. Já jenom obecně musím říct, že spíš bychom měli mít tu tendenci hledat, co nás spojuje, a ne zakládat další a další spolky. No, to je všechno, jo. Ano, je to řečeno, jasně, pane. Protože se to prostě nehodí.
Ano, já jsem měl podobné informace i ze strany SPD, takže uvidíme, jak se já to všechno. Já samozřejmě z SPD mám taky ty informace, mě Radim Fiala vyprávěl, jak tam Jindra za nima byl a co si řekli. A vlastně potvrzuji i to, co jste říkal vy. Podívejte se, Olomoucký senátní obvod, kde kandidovala Zuzana. Ano. Majerová. Ano, já vím. Nakonec měla 10% po celou dobu sčítání hlasů, se přetahovala o třetí místo s lékařem, profesorem, který kandidoval za ODS, který měl na tu kampaň mnohem víc peněz a mnohem lepší zázemí vládní a parlamentní strany. Přesto jako to bylo prsa na prsa, teprve na konci jako dobře, ale od Jindry to byl naschvál, že tam nasadil svého člověka, který ani v tom volebním obvodu nebydlel, no, dostal nakonec 5%. Hmm. Kdybychom tam netříštili síly, přesně, tak Zuzana mohla mít 15. Ono by to nejspíš na ten postup do druhého kola taky nestačilo, ale už by byla třetí, byla by na bedně, měla by bronzovou medaili a samozřejmě by to zase vypadalo o fous líp. A těchto příhod v těch různých obvodech bylo víc a tato nedohoda prostě tu politiku zabíjí. Já jsem samozřejmě Jindru pak slyšel, jak o tom mluvil a jak říkal, že jejich kandidáti byli úspěšní, mnohem úspěšnější. No, já jsem člověk, který mnohem úspěšnější a kandidáti SPD, jo. Já jsem se pak teda podíval do všech těch obvodů, kde kandidovali lidi, kteří měli s pro něco společného a bylo to tak ve dvou ze sedmi obvodů. Hmm. Takže ono to tak ve skutečnosti nebylo a v tom kroměřížském obvodu, kde kandidovala Jana Zvěrtek-Hamplová, ta nekandidovala za pro, ta kandidovala za stranu, která se jmenuje Nezávislí. Takže asi tak. Ale fakt, pojďme od toho, já o tom nechci mluvit, jde nám o stejnou věc a já tady nejsem o to, abych pomlouval konkurenci. Jasně, já, víte, já jsem člověk, který se ptá mnohdy na nepříjemné věci. Tak jen do mě. Ale jako ve zlým. Ne, jasně, v pohodě. Takže jdeme na dotazy posluchačů. Tady je první SMS-ka. Dobrý večer. Zajímal by mě váš názor, pánové, na zřejmě teď poslední projev pana Putina. Přijímá opatření k teroristickým útokům na NS1, tedy Nord Stream 1, Nord Stream 2, Krymský most a na tu na novináře. To znamená na tu Dariu Duginovou. Jo. Děkuji za váš vysílací pořad, pane Kapale. Zdravím vás a posluchače, rádi a příjemný večer, Mirka z Ostrovy. Takže tady se paní omlouvá, že i karpální tunel nefunguje dobře, je to v pořádku, paní Mirko. Tak co říkáte na ten poslední projev Vladimíra Putina, kterým reagoval jak na ten teroristický čin proti těm oběma Nord Streamům i na ten Krymský most a na tu vraždu té novinářky Darii Duginové, kterou podpořila a souhlasila s tou teroristickou vraždou naše paní ministryně války Černochová. Já jsem po tom teroristickém útoku na ten kerčský neboli Krymský most napsal na Facebook větu, kterou vám přečtu, jo? No ano. Zase na mikrofon víc, pane Štěpánku. Jo. Idioti se radují, ale já se obávám, že teď to teprve opravdu začne. Odveta bude strašná. Ano. No, uběhly dva dny a na moje slova došlo. Ty raketové útoky, tak z toho přece nikdo nemá radost, že ta válka tímhletím způsobem eskaluje. Žádný normální člověk přece nefandí
když zbytečně umírají lidé. Ano. Na druhou stranu ta eskalace způsobená teroristickým útokem, zvláště na ten Kerčský most. Jo, to je prostě taková překročení červené čáry a prostě to se dalo očekávat, že ta ruská reakce bude takováhle a bohužel to je strašná logika eskalující války, logika stupňujících se akcí a reakcí na ně a jenom to přinese další mrtvé a je to, mě děsí to, že neslyším nikoho, kdo by skutečně volal po nějakém jednání, po diplomatickém řešení, po mírovém řešení, protože jako když to bude takhle eskalovat dál, tak kde to skončí? Jako nakonec dojde k nějakému útoku nukleárnímu? No, právě. Nechá se do toho zatáhnout NATO, nechá se do toho zatáhnout, nechají se do toho zatáhnout Spojené státy americké. Spojené politici, státy americké. Skutečně ti politici si zahrávají z životy mnoha lidí a miliony už teďka vedou do bídy. Prostě ty vedlejší ekonomické efekty toho všeho jsou příšerné. Jsme si povídali o těch energetických souvislostech v první polovině. To nikdo nemá rozum, aby řekl stop, pojďme si sednout ke stop, pojďme to řešit, pojďme hledat nějaký kompromis. Jako to si opravdu někdo myslí, že Ukrajina může Rusy vytlačit i z Krymu? Jako to jsou prostě nesmyslné představy. To si opravdu naše ministryně války myslí, tady jsem si poznamenal větu, kterou řekla u Moravce v neděli, řekla větu, ruská armáda dlouho byla druhou nejsilnější armádou na světě, ale dnes je druhou nejsilnější armádou na Ukrajině. No to je tak nebetyčně hloupý výrok, notabene, když zazní z úst ministryně obrany členské země NATO, dopouštět se takhle urážlivých výroků, nebo když na sebe navlíkne tričko, na kterém je fuck you Putin. Ano, ano. To může udělat nějaký aktivista, to můžete udělat vy, to bych mohl udělat já. Nebo kdokoliv z obyčejných lidí. Ale tohle to přece nemůže dělat ústavní činitelka ministryně obrany. To prostě, kam se to dostáváme? Prostě ti lidé nemají rozum, když takovýhle materiál se sedí ve vládě a rozhoduje o věcech, které se dotýkají existence, života, peněz, našich lidí, tak to je tragédie. Fakt proto nemám slov. Víte, ona paní ministryně války, tak ona zřejmě nezná statistiky, které jsou běžně k sehnání na internetu, když se trošku to umí hledat. Ale zapomněla na jednu věc, a to je fakt, prosím. Rusko je jaderná velmoc číslo 1 na světě. Má nejvíc jaderných zbraní. A říct o tom, že je slabší než ukrajinská armáda, tak to svědčí o hloupém... Absolutní hloupost, no. Ano, o hloupém aktivismu. Je to tak. Takže jdeme... Ale pozor, já vás ještě zase doplním z toho mediálního pohledu. Žijeme v atmosféře, kterou vytvářejí ta média hlavního proudu. Jako, jaký se dostává našim občanům informací. A ne každý je jako třeba my dva, nebo naši posluchači, že je zvyklý hledat si informace také u alternativních médií. Většina lidí kouká na tu českou televizi nebo na Novu a nepátrá někde jinde. A co se o tam tak dozvídá? Tak dozvěděla se, že je Putin šílenec, dozvěděla se, že všude možně vítězí teďka ukrajinská armáda, že Putin je nemocný, že nějak divně seděl a držel se stolu
divně rukou, pak zase někde jinde, že měl divně nohy. Takže doví, jak to s ním je, že v Kremlu vlastně se pomalu chystá přebrat, že ukrajinská vojska postupují na všech frontách a pomalu jeden by si z toho udělal závěr, že za chvilku bude přehlídka ukrajinské armády na Rudém náměstí a pak najednou je všechno jinak. Ale v téhleté atmosféře nakonec vlastně žije i ta hloupá ministryně obrany, která se dopouští takovýchhle nesmyslných výroků. No, tak máme tady telefonát. Nejhoršího jsme vevnitř. No. Dobrý večer, slyšíme se. Ano. Zdravím, pane Kapale, vašeho hosta, tady Eva z Moravy. A asi jste mě poznal podle hlasu. Ano, poznal. A jenom jsem chtěla říct, že teda jsem strašně ráda, že se SPD spojilo s Trikolorou. Že jsem teda nadšená, teď jsem říkala už před volbami, že pokud se nespojí, tak to je katastrofa. Říkala jsem to i na jedné demonstraci dceři pana Reichla, kdy chtěla podpisy pro tu stranu pro. Takže jsem strašně ráda, že se spojili a mám takových jako víc poznámek nebo dotazů. Za prvé, co říkáte na to, že už Platón, když si řekl prej, že do politiky nepatří obchodníci a vojáci, proto nechápu lidi, kteří by chtěli dát hlas panu generálovi Pavlovi, protože pak jsem si myslela, že ta válka bude, protože přece válka, válečnictví, to je jeho obor, takže se určitě bude chtít předvést, jak je v tom dobrý. A další věc je, jestli jste slyšeli rozhovor s panem bývalým prezidentem Klausem, který mluvil o tom, že když zde byl ten emír z Kataru, tak ten byl skutečně pozván a přijel jen kvůli tomu, aby se účastnil toho summitu. Ano. Ale Německo a Francie to jakoby zamítli nebo zakázali a proto se urazil a odjel. Takže jsem chtěla říct a zeptat se, co říkáte vlastně na toto, na ty naše politiky, že něco takového dopustí, že vlastně urazíme někoho, kdo nám mohl pomoci nyní tady z té situace katastrofické s tím plynem a ropou a tak. No a měla bych ještě spoustu dalších dotazů, ale nechám to na těchto dvou, abych nezdržovala. Budu končit, přeju vám pěkný večer, děkuju za pořad a budu se loučit. Ano? Naschledanou, díky. Takže, naschledanou. Evu a zrovna se vrhnu na tu první otázku, obchodníci a vojáci. Já nevím, ono to je totiž kus od kusu. Vezměte si třeba, já myslím, že Dwight Eisenhower byl dobrým americkým prezidentem, a dokonce tedy vlastně nejvyšší velitel amerických vojsk ve druhé světové válce. A paradoxně tenhle ten generál byl člověk, který varoval a upozornil na nebezpečí spojený s tím vojensko-průmyslovým komplexem, když začne příliš ovlivňovat americkou politiku. Takže v tomto slova smyslu generál, voják Eisenhower sehrál podle mě pozitivní roli. Na druhou stranu určitě si nic dobrého nemyslím o generálu Petru Pavlovi, a to ne proto, že je voják nebo generál, ale mám trochu pochyby o tom, když někdo napřed dělal kariéru v komunistické armádě, byl aktiv, ne obyčejným, ale aktivním členem KSČ, byl cvičen na rozvědčíka, no a pak čas oponou trhne, změnil se společenský systém a on najednou dělá kariéru v úplně jiné armádě, jinak ideově zaměřené a dosáhne tam vlastně až na ten nejvyšší post. Dobře, pokud budeme jenom čistě ve vojenských záležitostech, třeba tomu rozumí. Ale já nemám důvěru k jeho lidskému profilu, nemám důvěru k jeho politickému profilu, k jeho ideovému profilu. Takže v tomhletom slova smyslu, nebo z tohletoho pohledu s paní Evou souhlasím. Já bych jenom dodal krátké dvě připomínky. Za prvé, pan generál Pavel vystudoval vysokou válečnou školu v Moskvě. To se taky neříká, nestudoval tady, ale v Moskvě. A co se týče prezidenta Dwighta Eisenhowera,
tak prezident Eisenhower dostal jako jediný generál v historii Spojených států vojenské, a ta je teda opravdu, řekl bych, festová, pětihvězdičkového generála. Nikdy předtím a nikdy poté už nebyl žádný generál pětihvězdičkový, pouze Dwight Eisenhower právě za tu operaci Overlord. Takže to je jenom na doplnění. Teďka nám se snažil dovolit... Druhé otázce, ten emír. Ano, emír. On je to hezká ukázka, kdo rozhoduje. Jsme na půdě České republiky, pořádá to česká vláda, co by hlavní hostitel, jsme na půdě Pražského hradu a někdo jiný řekne ne, tenhle ten tam nesmí, a přestože by v našem ekonomickém zájmu, o čem se jednalo den předtím, jednalo se o nějakých dodávkách plynu, který potřebujeme, no a dopadne to, jak to dopadne, protože nějaký panáček z Bruselu řekne ne a my si to neumíme prosadit, tak co to je za českou vládu, která takhle panáčkuje před tím, že na ně někdo zahouká z Bruselu, ani srazí paty a... Ono to, pane Štěpánku, je ještě horší, protože pořadatel byl premiér státu, který šéfuje tento půlrok Evropské unii. No, to znamená, ano, že on rozhoduje. A kdyby to byl opravdu chlap a řekl by ne, já ho pozval, ten tady na tom summitu bude, bouch pěstí do stolu, tak v rámci subordinace ti nějací Macroni a ty, kteří tam nejsou žádnými vůdci, takže by museli poslechnout, právě proto, že mu to dávala funkce premiéra vůdčího státu Evropské unie v té cirkulaci. Jenomže to by musel být chlap, pane Štěpánku. No, něco podobného se přece odehrálo i před časem na půdě Evropského parlamentu. Ano, ano. Když ten blázen Frhofstadt tam, teďka hledám slušné slovo, se tam pouštěl do českého premiéra Fialy jak do malého kluka, a Fiala se vůbec na nic nezmohl. Seděl tam jak schlíple, jak kluk, kterého přistihli, že rozbil okno, nebo já nevím, jak to pojmenovat, a nezmohl se na žádnou reakci. Ano, ano, ano. Školil jak nějakého fakana. Jo. Ale nesmyslně navíc. Navíc nesmyslně, a jo, to se prostě stydíte. Ano, prostě ano. Stydíte. Tak jdeme na další dotaz. Dobrý večer. Měl bych otázku k Soše Lilith, která se staví v Karlíně. Zabrouzdala jsem do Wikipedie a zjistila jsem špatné věci o tom, co byla ta žena zač. Proč tahle socha? Z jakého důvodu? Rozmáhá se tady ženský okultismus? Má to spojitost s Izraelem vzhledem k jejich symbolu na vlajce? Jaký máte na to oba názor, prosím vás? Děkuji, Michaela z Mělnicka. Paní Michaela z Mělnicka, já o tom, že se staví socha Lilith v Karlíně, nevím. Já jsem se to dozvěděl od vás. Já jsem se to nikde zatím nedočetl. Jestli pan Štěpánek jako Pražák o tom něco ví, tak prosím. Já nejsem Pražák, já jsem venkovan. Jo, já taky. Já jsem venkovan. Ne, ale já asi vím, co má paní na mysli, protože jsem minulý týden jel kolem a tu skulpturu jsem tam viděl. Ale já nevím, co to má znamenat, jako jo. Já nevím, že to má něco představovat. Já teda mám jenom ten pohled, že tam je obrovská kovová socha z lesknoucího se kovu, která se opírá o barák. A kroutí hlavou. To nevím. To jsem si přečet. No jo, tak já už jsem doma. Já už jsem doma. Já jsem nevěděl, že se jmenuje Lilith. Ale co to má jako symbol znamenat, nevím. Musím se podívat na Wikipedii, no, taky, protože to já nevím. Taky ne, takže k tomu se vyjadřovat nechci.
já musím říct, že mě to snad neuráží, jako, a teď hovořím jenom o tom vizuálním dojmu. Já samozřejmě vím, kdo je autorem toho, a já si o tom Davidovi Černém toho moc dobrého nemyslím, jako ne. Lidsky nebo politicky. Na druhou stranu, já jsem tolerantní člověk a některé ty jeho nápady jsou dokonce vtipné nebo minimálně originální. Jo? Mě to neuráží, takže já nejsem ten, kdo by proti tomu protestoval. Jak to vypadá? Jestli to má nějaký hlubší význam, o tom nic nevím, takže se k tomu vyjadřovat nebudu. O Davidovi Černém mám taky naprosto stejné mínění. A on se proslavil tím, že natřel na Smíchově ten tank na Růžovo, že? Ale vezmeme telefon další. Dobrý večer. Dobrý večer. Já jenom zdravím vás, pane Kapale, zdravím i pana Štěpánka, tady je Jana Znejku a chci se vyjádřit k tý Lilith. Ta Lilith je něco jako ďábel v ženských sukních. Jo, takže stavět pomníky nebo dělat nějaký symboly zrovna Lilith, tak to už jsme v satanském státě, asi takhle. Jo, to není nic dobrýho. Byla to první manželka vlastně Adama, ale byla spojována s démony. Jo, takže asi tak, víc k tomu říkat nebudu. Vy se podíváte potom na příslušná místa. Děkuji, hezký večer. Díky moc, díky, naschle. Naschledanou. Tak, o tom jsem si přečetl něco, takže mně už to došlo, já jsem si nevím, že to byla Lilith. Ale když se podíváte do Bible, tak tam o ní není ani zmínka, je to něco pozdějšího a podle opravdu lidí, kteří se tím zabývají, tak to je nepravdě. Podle této mytologie to byla žena, která byla svořena z líny stejně jako Adam, ale protože byla ovládaná právě těmi padlými anděli, těmi démony, tak byla zapuzená a radši svořil stvořitel Evu z Adamova žebra, aby mu byla, řekl bych, povolná a nespojovala se právě s těma démonama. Tak něco podobného jsem četl. Já vím, jestli jste to ještě chcete komentovat, pane Štěpánku? Ne, já jsem si tady mezi tím kliknul, jsem si to vygooglil a tady si to čtu. Ne, já se k tomu nechci vyjadřovat, protože já to slyším poprvé, tohleto. No, já jsem si to uvědomil až teprve potom, že se to jmenuje Lilith. Tak mu další telefonát. Já jenom obecně musím říct, že jako člověk, který je docela zcestovalej, tak já oceňuju to, jak co se týká architektury anebo toho obzvlášňování veřejného prostoru i nějakými moderními věcmi. Já jsem v těch věcech spíše tolerantní a takže mě to vizuálně nepohoršuje, ale jak říkám, že to má nějaký takovýhle podtext, to slyším poprvé. Tak, máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, slyšíme se. Ano, slyšíme se. Ano, slyším, můžete hovořit. Já vypnu jenom zvuk. To budete hodná, no. Ono to tam je totiž slyšet ve zpětné vazbě. Jo. Takže já bych se jenom chtěla zeptat, vy jste vzdělanější než já nejsem až tak vzdělaná, tu politiku jsem do nedávna vůbec skoro ne. Mě to nesledovala, protože můj táta ten říkal, že politika je svinstvo, tak asi tak, že jsem byla vychovaná tak. Ale chtěla bych se zeptat, proběhlým komunálním volbám bych se chtěla zeptat, tam platí jiná pravidla než u voleb do senátu, do senátních. Tam se kvůli tomu, protože když probíhaly nějaké volby, uvědomil si, že jsem byla většinou u těch senátních, když byly ty velké volby. Tak vždycky se to na odděleních v nemocnicích anebo v sociálních ústavech připravovalo dopředu, že se obešlo lidi, kteří budou teda volit, protože se nedostanou domů. Tak to jim vyjednávalo ta možnost volby ústavu nebo v nemocnici. A teď jsem prostě nic takového nezaregistrovala. Ale tak to bylo špatný, protože
ten rozdíl v těch volbách je pouze v tom, že do Senátu je to většinová volba. Já právě si myslím, že by to byl nesmysl, že vám teda skáču do řeči, protože vlastně ty nemocnice a ústavy sociální péči, tedy domovy pro seniory, spravují vlastně zřizovatelé, což jsou vlastně, to je vlastně komunál. Takže by asi nemělo docházet k tomu, že by ti lidi, kteří teda jsou své právní, ale nejsou třeba pohybliví, nebo jsou dlouhodobě nehospitalizovaní a prostě ty volby jinak nemůžou uskutečnit jedině v tom ústavu nebo v té nemocnici, tak by to měli mít zajištěný. O tom hovoří volební zákon, který jasně říká, že právě pro takovéto lidi existují ty volební přenosné urny. A ano, tady jsem byla svědkem z minulosti právě, proto mě zarazilo, že jsem nezaregistrovala, nejsem teda v práci každý den, že jo, máme služby. Ale teďka jsem to právě uvěřovala i u kolegyně z jiného oddělení a to taky nic takového nezaregistrovala, že by se něco takového dělo. No. Tak by mě zajímalo, když teďka mě lidi v éteru slyší a někdo takhle dělá v nemocnicích anebo v těch ústavech sociální péče, aby se ozvali, jestli to u nich v těch ústavech a v nemocnicích na oddělení těch lidí ty volby proběhly. Protože to by bylo spousta hlasů lidí, který neměli možnost volit. Hlavně to je porušení volebního zákona. No. Takže dáme slovo panu Štěpánkovi, aby se k tomu vyjádřil. Je to náš host, prosím. Naschle. Já na tyhle věci nejsem odborník, na tyhle ty provozní věci, takže tady nechci šířit nějaké bludy, ale já se domnívám, že možná speciálně tady v těch senátních volbách, kde je to, pan Kapal správně říká, že ten systém je trochu jiný, že tam nelze volit na voličský průkaz, jako lze volit třeba ve volbách do poslanecké sněmovny, takže se víceméně musí dodržet nějaká příslušnost tomu správnému volebnímu okrsku a asi je možné si vyžádat tu přenosnou urnu, ale asi v tom musí člověk být trochu aktivní, ale jestli se mýlím, tak se omlouvám, skutečně já v tomhletom správně volebních věcích nejsem honěn, nejsem v tom odborník. Tak já jsem byl v zastupitelstvu 16 let, takže vím o tom a byl jsem dvakrát členem volební komise. Takže vím, že tam automaticky se do těch nemocnic a do domovů důchodců a tam, kde jsou nepohybliví lidé, tak se automaticky přivážela volební urna a museli tam s ní být minimálně dva členové volební komise, té okrskové volební komise. Samozřejmě každý člověk, který je v tom okrsku daným, tak je zapsán v seznamu voličů, tak je přesně se ví, že v té nemocnici tam leží 7 lidí, kteří jsou mimo ten okrsek, ty by volit nemohli, protože by nedostali ani ten volební lístek, a jo, protože to se posílá domů. A těm, co jsou v tom volebním okrsku, protože i pro komunální volby, i pro ty senátní volby, není možnost volit jinde, tak tam ty urny se nosejí. Ale teďka nevím, jestli mám takový dojem, že to je automatické. Mělo by se na to myslet. Já to zjistím. Já právě nevím, jo. No. Jestli, když vím, že budu v nemocnici, nebo že můj příbuzný je, jestli si se tu urnu nemám vyžádat. Ne, vyžádá si to člověk, který je doma a nemá možnost, kvůli třeba má zlomenou nohu, tak ten si musí požádat o urnu, ale do těchto zařízení, jako jsou nemocnice, domoví důchodců, LDNky, tam by se to mělo nosit automaticky. Nepřu se, nevím, neumím odpovědět. Jasně, jdeme dál. Tak. Dobrý večer, kdo nejde s námi, jde proti nám. To už tu bylo, jen tenkrát nebylo vše rozkradené a zničené. Nebáli jsme se, že chcípnem hlady a zimou pod mostem. Jen hlupák se spálí dvakrát,
o stejná kamna. Nechápu, proč lidi stále volí tyto grázly. Nejsou volby trochu cinknuté? 28. října určitě přijedeme. Zdravím vás a držím palce. Blanka T. z Brna. Tak, pane Štěpánku, mohl byste okomentovat naši posluchačku Blanku? Já bych mírně polemizoval s tím, že za toho minulého režimu tady bylo jasné slunce a žádné problémy a že nikdo nikomu nic neukradl. Já bych dokonce řekl, že tam tenkrát jako na začátku ukradli všechno všem, jako jo. V 53. byla měnová reforma a Zápotocký tvrdil, že nebude ještě večer předtím. Ano, ano, to říkal. Pak to bylo 51. ty peníze a spoustě lidí, spoustu majetku také odebrali. Ale neříkám to proto, abych omlouval tenhle ten systém, který má jiné neduhy, a častokrát lidé oprávněně kritizují, že po tom listopadu ono se ne všechno rozkradlo, ale hodně se toho rozpradalo a něco se také ukradlo. Ano. Ale to je prostě už, když si vzpomenete na ty 90. léta, tak tehdy se tam střetával Klaus na jedné straně a na druhé straně byli jiní politici a ten spor byl o to, jestli ta privatizace do jaké míry má jít českou cestou a do jaké míry tady mají vzniknout čeští vlastníci. A problém byl v tom, že čeští vlastníci, ti noví vlastníci, na to neměli peníze. Tak jakým způsobem to přeměnit, aby ty majetky mohli získat. A pak tady byla ta druhá parta, která odevřeme se světu, ať sem přijde každý, ať je naprostý volný pohyb kapitálu, peněz, blablabla, ať si tady koupí, kdo chce, co chce. A tahle ta parta nepočítala s tím, že ne každý podnikatel, který sem přijde ze zahraničí, je filantrop, který myslí na nás, aby jsme tady my z toho měli nějaký užitek. A ti lidé častokrát využili všech těch nabídek a nejrůznějších výhod, kterým se jim dostávalo, a pobídek. A když se jim to přestávalo vyplatit, tak klidně odpochodovali dál na východ, kde zase ještě byla levnější pracovní síla. A řekl bych, že nevyhrála ani jedna strana, akorát, že problém je v tom, že dobrá zpráva není žádná zpráva, takže o tom, co se tady povedlo v téhleté oblasti a že tady jsou firmy, které se podařilo vybudovat s českým kapitálem, s českými vlastníky, které dodnes fungují dobře, ale o tom se nepíše. O tom, kde co kdo ukradl, nebo co se nepovedlo, tak o tom se samozřejmě píše nebo vysílá v televizi, protože, jak říkám, dobrá zpráva není žádná zpráva. Takže já bych až tak úplně kritický k tomu novému režimu, jakože se nic nepovedlo, že se všechno rozkradlo, já bych až takhle kritický nebyl. Zrovna tak, jako bych tedy nebyl tak schovývavý k tomu minulému režimu, jakože to všechno bylo zalité sluncem tenkrát a lidé měli sami jistoty. Jdeme na další otázku, protože se nám čas krátí. Dobrý večer, pánové. Už Medvěděv varoval, jakmile bude napaden most, že přijde odveta. Všichni z něj dělali blázna a tady je výsledek. Hezký večer, Silvie Seidlová z Ústí. Já bych jenom dodal, paní Seidlová, už jsem to tady říkal, ještě to znovu opakuju, že Kerský most byl srdeční záležitostí Vladimíra Putina a za prvé a za druhý ten teroristický útok na to, na ten most, tak byl proveden v den jeho narozenin. To znamená, že byl uražen dvakrát, no a takže ta odpověď přišla přesně taková, jakou on říkal, že provede, když bude překročená ta červená čára. Pane Štěpánku? No, já jsem tady četl jednu větu. Idioti se radují, tak. Ale já se obávám, že teď to teprve opravdu začne. Odveta bude strašná. Stalo se.
Kdo tak. chce kam pomoct, jsme mu tam. Tam. Tak tady je poslední SMS-ka. Děkuji moc paní, která zavolala a vyjádřila se k té soše, Michaela z Mělnicka. My taky paní Michaeli děkujeme, protože já jsem si to uvědomil až, já zase si neuvědomil to jméno zpočátku, já si mám jméno, si mý jmény, mám problémy, až pak jsem si uvědomil, co jsem o ní čet, takže děkujeme. Pane Štěpánku, čas pro náš pořad vypršel, musíme dát přeprostor dalším studium Svobodného rádia. Já vám moc děkuju, že jste si na nás udělal čas. Bylo to příjemné povídání, doufám, že to bylo příjemné i pro vás. A já bych vám popřál do vaší práce a snažení, nejenom v Trikoloře, ale pro naši vlast vůbec celkem, co nejvíce úspěchů. A za nějaký čas bych se zase dovolil ozvat, abychom si ten rozhovor nebo to povídání zopakovali. Samozřejmě už s novými informacemi a s dalším děním. Pane Kapale, já děkuju za vaše milé pozvání. Zdravím všechny naše posluchače. Byl jsem tady s vámi rád a rád zase přijdu. Děkujeme moc a přejeme všechno dobré a dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní vysílání s místopředsedou, prvním místopředsedou Trikolory, panem Petrem Štěpánkem. A zítra od 20. hodiny tady bude pro změnu předseda hnutí SPD Tomio Okamura. A vy, co jste mi psali na otázky na SPD, tak budete mít možnost mu položit otázky přímo do vysílání. Jenom zopakuji, že to je zítra od 20. hodiny, protože od 19. hodiny, jak je obvykle začátek našich pořadů, pan Okamura neměl čas. Takže zítra ve 20 hodin. Ode mne ze studia Beta je to také všechno. Já se s vámi loučím a po písničce předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ode mě je to vše a přeji dobrou noc.